Kruhový trénink. Kruhový trénink je skvělá forma pro rozvoj vytrvalosti u dětí. Nejenom, že děti baví, zároveň je to i různorodá aktivita a zároveň kruhový trénink můžeme dělat i na různých místech. Jak venku na zahradě, tak doma v obýváku. Stačí být jenom trošku kreativní, abychom vymysleli různá cvičení. A vzhledem k tomu, že se jedná o 4 až 5 různých cvičení, nevolte více, 8 a 9, protože děti zapomenou, co měli dělat, tak dokážou tuto aktivitu vydržet i delší dobu. Proto je to skvělá forma pro rozvoj vytrvalosti. Je ti připraveno? 3, 2, 1, teď. To je ono. Na jednom stanovišti Lily běhá, na druhém stanovišti Toník dělá mamlase, na dalším stanovišti Teo skáče přes překážku a na posledním stanovišti Míša dělá výpady. Pojďte ještě 5, 4, 3, 2, 1 a pauza. Posuneme se na další stanoviště. Tak, připravíme se, jdeme na další stanoviště. Teo zaujme postoj, Toník si stoupne doprostřed a dělá poskoky s nožmo a roznožmo, takovýho panáka. 3, 2, 1, teď, pojďte. To je ono, zvedej nožky, Toníku, zvedej nohy, koukej se na nohy, Tony, koukej se na nohy, super. Ano, perfektní, skvěle. Kombinujeme rychlé nohy, kombinujeme sílu, kombinujeme rovnováhu. A jak už bylo řečeno, cvičíme mezi 20 až 25 vteřinama. A pauza, skvěle. Takovýchto kol můžete vymyslet mraky. Doporučuji na začátek volit spíše jedno, dvě jednoduchá kola, které se děti naučí a poté jim cviky stěžovat.